V současné době probíhá v samém centru Prahy mezi ulicemi Železná, Celetná a Kamzíkova rozsáhlá rekonstrukce a přestavba komplexu 8 historických domů na 5-hvězdičkový luxusní hotel. Dochází přitom k úpravě dispozic a prohloubení podzemních prostor. Srdcem komplexu je dům U Sixtů, obklopený dalšími památkově chráněnými domy. Zajištění výkopových prací probíhá za pomoci technologií speciálního zakládání s využitím sloupů tryskové injektáže, mikropilot, kotev, rozpěr a stříkaného betonu. Práce navazují na již částečně provedené zajištění stávajících objektů, které zde probíhalo koncem 90. let minulého století. Současný projekt však musel reagovat na nové technické a technologické požadavky, což vedlo ke změně dispozičního řešení a prohloubení výkopových prací. Nové konstrukce a původní základy objektů tedy bylo nutné založit hlouběji, než tomu bylo v návrhu původní. Již jednou provedené zajištění sloupy tryskové injektáže tak nebylo možné v plné míře využít a bylo je třeba zásadně doplnit a posílit. Dodavatelem prací speciálního zakládání je stejně jako v 90. letech minulého století společnost zakládání staveb, která se tak po dlouhé době vrací na stejné staveniště.